Dobrý den a krásné odpoledne, vážení spoluobčané. Zdravím vás tímto netradičním způsobem při příležitosti zahájení adventní doby, která začíná právě dnes první adventní nedělí. Vzhledem k současně mimořádné situaci vyvolané pandemii koronaviru zahájíme tyto svátky jako vždy rozsvícením vánočního stromečku u kostela bez každoročního setkání s kulturním doprovodem a malým občerstvením. Advent je období očekávání a příprav na Vánoce nejenom ve smyslu světském, ale hlavně duchovním. Trvá po dobu 4 týdnů a končí vánočními svátky, narozením Ježíška, a je jedním z největších křesťanských svátků. Měly by to být dny, kdy se máme a můžeme věnovat tomu, na co nemáme ve všední dny dost času, alespoň sami sobě, svým nejbližším. Proto vám přeji v této nelehké době po celý adventní čas pohodu, bez stresu a na jeho konci šťastné a příjemně strávené svátky vánoční s přáním, abychom se příští rok sešli ve zdraví tak, jak tomu bylo v uplynulých letech.
Líbíš se mi, vezmu si tě, budeš vonět v našem bytě. Dám ti hvězdu na čelo, večer bude veselo. Můžu ti to předem slíbit, bude se ti u nás líbit. Stromeček si doma nesem, ještě včera bydlel v lese. A teď voní vítečím, mízou lesem jehličím. Chumelí se chumelí, maminka jde projmelí. A tatínek pro ovoce, už se těším na Vánoce. A kdy budou hnedle, a před síni stojí jedle. Vánoční stromeček v pokoji stojí, děti ho po roce slavnostně strojí. Nahoru hvězdičku, doprostřed andílka, dolů jen malíčko, tam bude nadílka. Tak dobrý den a dovolte, abychom vás pozdravili z místní základní školy. Bohužel současná epidemická situace neumožňuje, aby žáci vystoupili před širší veřejností. Takže přijměte alespoň tohleto provizorní vánoční naladění.